Nazdar, Pipinky, jak pak se máte? A já jsem se rozhodnul, že já s vámi chci probrat jedno strašně důležitý téma. A všimnul jsem si, že na anglicky mluvícím YouTube je tohle téma teďka strašně aktuální. A tím důležitým tématem je moje poprvé. Už to řeší bravíčko asi 20 let. A americký YouTube to teďka řeší posledních, nebo anglicky mluvící YouTube to řeší teďka asi půl roku. A moje poprvé, většinou tam lidé mluví o svém poprvé jako svém prvním pohlavním styku. Někteří my first time v něm řeší třeba moje poprvé, jak jsem se učila řídit, jo, je to jakoby její poprvé. Ale já jsem to chtěla vzít trošku z jiného úhlu. A všimnul jsem si, že málo kdo tam řeší třeba, jak vypadala první pusa, první držení za ruku, nebo váš první rimming. A pro ty, co netuší, rimming je praktika, která se většinou provádí mezi dvěma muži a jazykem se tam dráždí konečník. A například moje poprvé, co se týče rimmingu, bylo v obchodním domě. Myslím, že to bylo v Albert nebo Tesco nebo tak něco. Docela to byl trapas. To taky kyselý. Já počítám, že asi jedl nějak taky to zakysaný zelí nebo tak něco. Dobrá rada, nedělejte rimming jakoby po tom, co si dáte hot wings v KFCčku, protože to by mohlo pálit. Víte, jak vypadá taková ta japonská vlajka, to bílý, červený kroužek. No, ale o co mi jde? Jde mi o to, jak třeba probíhalo vaše takovéhle poprvé. Řeknu vám teda, jo, abych to dopověděl s tím svým. A byl to teda v obchoďáku a jak jsou takový ty veřejný záchodky, tak ty byly všechny plný. Tak jsme si zašli do takový ty, jak se tam ty miminka přebalujou. Tak jsme byli tam. Bylo to takový fakt fest hustý. Ale musím říct, že jako, jakmile to tam je takový jako spocený, zapařený, neumytý nebo špatně utřený, tak to pak máte všude a on se pak vám udělá takový ten hitlerovský knírek, jo. To je špatný, jako, jo. Ale mě by zajímalo, jak vypadalo takovéhle vaše poprvé, kdybyste mi to napsali dolů do komentářů, moc byste mi s tím udělali radost. Jo, tak mi to tam napište, jo? Mám vás rád. Užívejte si i vy vaše krásné poprvé. A pác a pusu. A mějte se hezky. A od 17 mi můžete slyšet na rádiu Spin v pořadu Spinda na Spinu s Honzou Zelenkou. Pác a pusu.